Tak Honzik, co včera měl štěstí na ryby, se dneska předved. My teda tady už v tom šlapeme. Hele ho. Další obří halibu, vidíš to? Ty pičo, za ním je další. Ty krávu, hoď tam, proč dělej. Dělej, vole. Počkej, Roboma. Vydrž. Viděl jsi to? Ty vole, ta jsou halibu, hoď tam ten můj, dělej, ten tu pičovinu. Za ním byl obří halibu. Ty vole, já to mám natočený možná. Ty vole. Petře, hoď tam ten můj, dělej. Ale po něm nepřijdem, zkus to, já ho zkusím to. Klidu, jako u